Nazdar. Ahoj. Právě jsme na začátku naší pouti po Route 66. Jsme u Amarilla. Je tady Cadillac Ranch. Prostě vzali 8, myslím, starých Cadillaců. Vykopali díry. Tak 10. Vykopali díry. Čumákem je tam zasadili prostě. Ale nic z nich nevyrostlo zatím. A jako atrakce pro lidi je, že si můžou koupit sprej, nebo měli by nasprejovat si tam něco na ně, takže to teďka všichni tady dělají. Takže sledujte. Jsme na první zastávce, kterou jsme našli po Cadillac Ranchi. Je tu nějaká malá vesnička, nějaké staré auto, tam ještě vedle další auto, to pak ukážu taky. Gift shop, tak se jdeme podívat. Je to stará Route 66. Je to ta stará. A tady potom kousek vedle je nová I40. Ta cesta I40 byla postavena vlastně na základech Route 66. A někde ta I40 bohužel tu 66 zastavila, zničila a někde se jejich cesty liší, což je zrovna tady. Takže můžeme aspoň vidět kousek toho, co tady bývalo kdysi. Tak tady vidíte jedno auto. Podle zadku vypadá jako to, co tam bylo zapíchnuté. Nicméně tady na tomhle je napsané, že je to Ford a tam to měly být Cadillaky, takže teďka nevím vlastně. Takže jsme zrovna v Santa Rosa na Route 66 v muzeu aut. Je to nádherné. Je tady i Bel Air, klasicky. To nesmí chybět nikde. Prý jediné, co se nesmíme dělat, tak odevírat dveře a srdci do aut. Samozřejmě třeba na to má. Jinak. Berem. To je garáž. Krásně naplněné. Kdo by chtěl takovou garáž?
Ty bys chtěla? Jo. Já si já taky. OK. Very nice. Je tu velice. This is another silver belly. And I have a 7-minute.